Takže čauvec lidi, já jsem Tom a vítám vás u nového Zkus se nesmát challenge. Tak jo. Čau tady Matej, tady je Spartan, za všechno já dneska tu máme challenge Zkus se nesmát, říkám to ještě za Toma. A... Lidi, hádám, že z toho neslyšeli. On je totiž tady přes celou místnost a ani se nesnaží. Ach jo, jdem na to. Já se na tím nebudu. Je dobrý, počkat lidi, já si to pustím znovu. Tak to je dobrý. Tak po, jo, to znám lidi. To je úplně na prd. Ceruška. Haha, tak to je dobrý. Ne? Nemá se hrát dvě věcech pro děti. Lidi, tohle si zatím nikdo nedal se nesmát. Oh. Já to nechápu, já to nechci smát. To bude bolet určitě. Tak to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Oh. Au. Malý děcko, tady, tady, o. Oh. Tak ne, tak tady ne. I love it. Jeď. To jsem viděl. Tak, aby máš ne do toho chod. Ano. Karma. Počkat lidi, já se mrknu, jestli to nejde zlepšit. Aha, nejde. Ten obraz se mu zažene. Aha, on ho asi chce zpravit ten obraz. Aha, tak nechce, nechce, dobře. Chce jenom makrovat. Počkat lidi, to se musím pustit znovu. Tak lidi, počkat. Dobrý. Tak to bylo dobrý, lidi. Jak to trefilo ještě. Ach jo, tak jdem. Dobrý, už jdem na zdař. Chudá kočka, to určitě bude bolet. Nedělej to. Teď vypadne.
Kámo, on nejezdí nahej. To on vyjede do nějaký vody určitě nebo něco. Pedal! Vezí. Jo. Kámo, měl bys začít cvičit. To bude bolet určitě. Tady ta ženská teda... Tady ten kluk teda... Au! Oh, why? To muselo bolet. Lidi, to muselo extrémně bolet. Ale extrémně. Tak jo, jdeme dál. Dobrý, tak pokračujme. Ale ne. Lidi, to znám, já jsem to jednou zkusil, to nedopadlo dobře. To bylo nechutné. Ale ne. Au. Ježiši, co jim to tam, to je pivo, co jim to tam teče. Ten pupek. Tak co to bude? Ha! Ten pupek! To muselo bolet! Lidi! To muselo extrémně bolet! Au! Já doufám, že si to tady budem pouštět jako víckrát potom, když si s tím budu hrát, takže to dám zpomaleně třeba. Takže paní tady tančí. Tak jo lidi. Ha, paní tady tančí teda. Počkat lidi, já něco chci. Tak, dobře, tady jejda. Tady teda týpek lidi. Tady teda týpek spadl. A to je nuda tohle, toto jsem. Au. Tak, co pak to je? Paní tady tančí. Zajímavé. Omlouvám se, family friendly nic se nestalo, takže táto to nemůže. To vidí tady bez tak někde z okna. Au. Hey,
To je magické. Ach jo, ten kluk to aspoň zvládnul, ale ta holka. Hory, dobrý. Počkat lidi. To muselo bolet a pořádně. Já jsem vytřílel satelit. Úžasný. Lidi, Spartan tady vedle mě hraje Lázdejko. Já se potom mrknu, co tam je, jo. Nebo víte co, lidi, já to tady střihnu a já se mrknu, co tam dělá. A hnedka, možná vám to řeknu. Dobrý lidi, jsem tady, jdem si to dokoukat a už to končím. Lidi, já myslím, že tohle by stačilo, té bolesti by bylo moc, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, odebírejte, sdílejte, komentujte a teda. Mějte se sladce a u dalšího videa zase čus.